Na 15. prosinec 2018 připravilo Ašské kulturní centrum Laritma dárek. Vánoční koncert první dámy české country hudby Věry Martinové. Vyprodaný sál vyhlížel šarmantní zpěvačku, která si na sobotní večer připravila hity jako Nebe, peklo, ráj, Toulavý džíny či Až na vrcholky hor. Před známějšími písněmi však se skupinou skvělých muzikantů ladila své vystoupení do vánočnějších tónů. Na své si tak určitě přišli milovníci folku, popu, country a hlavně skvělé muziky v profesionálním podání. Koncert Věry Martinové byl další z akcí, kterou se podařilo kulturnímu centru Laritma vyprodat. Jaký byl uplynulý rok v oblasti kultury a co chystá Laritma na rok 2019, jsme se ptali ředitele organizace Roberta Vyskočila. Rok 2018 byl z naší strany velice náročný, jak tedy časově, protože těch akcí tady proběhlo velké množství. My jsme napočítali akce, které proběhly tady, nebo v sadu Carech míru, případně na vrchu Háj, asi na 85 akcí, na kterých jsme se podíleli buď tedy 100% nebo v nějaké spolupráci s dalšími organizacemi. Takže těch akcí bylo docela dostatečně, si myslíme. Pro každého, kdo chtěl nějakou kulturu navštívit, tak tu možnost určitě měl. Kterou akci byste považoval za tu nejúspěšnější? Tak tradičně slavnosti v srpnu, letos to bylo 18. srpna, letní slavnosti na vrchu Háj, kde i ta účast byla veliká, samozřejmě stojí nás, co dá se říct, půlku skoro našich financí, které máme. Co nového se kulturní centrum a lidi kolem něj za rok 2018 naučili? Přece jenom je to furt poměrně nová společnost? Naučili se samozřejmě tak organizačně. Už ten tým je trošičku sehraný, už je to všechno trošku snazší. Pro nás samozřejmě organizačně to méně práce není, protože si sami přidáváme. Že? Při adventu pořádáme průvod do kostela, děláme zároveň vlastně koncerty v kostele. Laritmě se povedlo v roce 2018 získat na dotacích přes 500 000 korun z evropských projektů, což je samozřejmě taky hodně práce. Je teda samozřejmě to spíš ta papírenská nebo účetní práce, ale není to opravdu jednoduché to všechno splnit. I ta spolupráce s těmi městy, i díky samozřejmě radnici, vysloveně panu Klepáčkovi, je samozřejmě úspěšná, ale je to opravdu pracné. Stále hledáme vlastně formy nebo formáty kulturní, které by ty Ašáky oslovily. Samozřejmě už něco za ty 3 roky fungování nebo 2 roky fungování vlastně víme, ale nechce se nám prostě sázet jenom na jistotu, snažíme se i hledat jakoby nové věci, vozit sem jiné umělce, jiné formy umění, kultury, hudby, aby jsme i vlastně trošku objevovali, abychom nejenom tady prezentovali ty známé umělce. Letos jsme vyprodali vlastně 3 akce, řeknu to napřímo, že byly asi nejúspěšnější Radúzu, Věru Martinou, teďka vánoční koncert, který proběhl před týdnem, a Ples města. Už 2. ročník se vyprodal, což bylo taky velice příjemné, samozřejmě jak pro ty účastníky, tak pro nás jako pro pořadatele. Laritma si našla svoje místo samozřejmě i pro ty, co chtějí pořádat večírky, ať jsou nějaké narozeniny, svatby, proběhlo tady asi 5 svateb. Ten prostor má své využití, má své výhody, že jo, je relativně nový v nějakém stavu s nějakým technickým zázemím, takže o využití nebo smyslu té Laritmy, myslím, dneska už nemůže být asi řeč. Co chystá Laritma na rok 2019? Chystáme to hodně. My jsme trošku přidali, řekl bych, na takové kvalitě, protože samozřejmě všichni volají po těch známých tvářích, známých jménech, tak jsme malinko přidali na kvalitě. Samozřejmě to s sebou nese vyšší náklady, které zase trošku zmenší množství těch koncertů. Jmenoval bych asi, vemu to asi od těch největších hvězd. Na slavnostech bude Eva Farná,
Honza Křížek, Naděja Urbánková s Bokomarou a Lucie Revival. Na podzim bude Dambarta, Gypsy.cz, Bohuž Matuš, Magda Malá, to budou na těch vánočních, na tom adventním koncertě. Na jaře máme největší hvězdu Eddie Stalou. Chystáme rapový večer, kde bude Pekař, ještě plus další. Chystáme na podzim do Saďáku rockový večer open air, kde bude Turbo a další kapely, Insania a tak dále. Prostě je toho hodně. Samozřejmě filmový festival chystáme, kde bude Crazy Dogs, kde budeme mít i večerní matiné, dá se říct, při hudbě. Den pro rodinu letos budeme dělat, jak jsem říkal, zase v Saďáku, festival mateřských školek a ty další akce, jako je Advent, pardon, ještě na plese vystoupí Martin Maxa. Závěrem mi dovolte, abych pozval všechny ašáky a příznivce dobré kultury na všechny ty koncerty, které jsem před chvilkou uvedl. A úplně první koncert, který chystáme, bude v lednu, bude to Viktor Sodoma a Karel Kahovec, samozřejmě to asi pro ty dříve narozené. Takže těšíme se na vás a přejeme vám všechno nejlepší do roku 2019.